Naším dalším hostem je pan David Gruber. Dobrý večer, pan David Gruber, lektor komunikace, ještě to tak zestručním. Může být. Berete to? Beru. Já vůbec nevím, o co jde. Můžete to vysvětlit? Vy máte knížku, to je asi vaše, vy jste napsal asi 60 knih, že jo? 56. No, tolik zase, tak bych to nepřeháněl, toto je 54. No, tak jsem to přehnal. Čili o 2 jsem se seknul. Zlatá kniha komunikace, no. Tak to je ono právě. Jde o to, že někdo to učí a někdo to dělá. Co to vlastně je, ta komunikace, kterou vy se zaobíráte? Jakože učíte lidi komunikovat? No, to může být o tom třeba, jak někdo, nechci ukazovat, ale musím, ano, získává převahu ve svém pořadu. A vy tady máte, koukám, různý kapitoly, konflikt třeba, jo? No. To si najdu, hele. To je ještě nějak blbě udělaný, jo. Kde to je, tadyhle konflikt? No, jo, tady už, to tady je. Definice vymezení. Čili tím vy se zaobíráte? Čím já se zaobírám? Čili vy máte takovou teorii vlastně na tu komunikaci, kterou někoho vyučujete, a když ho to učíte nějakou dobu, tak jak se to pak projeví? Kromě toho, že se vám vylepší běžný účet. Projeví se to tím, že po veliké námaze dosahuje takových 10% Jana Krause. Ve své odbornosti. Koho jste to učil, prosím? A vy prý jste učil nějaký poslance taky, jo? To už je dávno. Oni třeba někteří nebyli ještě poslanci a pak už byli a naučili se velice dobře skákat někomu do řeči. A odolávat skákaní. Skákat, jo, ale ne dobře, blbě skáču. Když bych si vzpomněl na jednoho, to nebyl můj žák, ale je to podle mě velice geniální řečník, možná právě proto, že nebyl, tak při tomhletom skákání by zpomalil, takhle by se zaklonil. No to je Zeman. Dal by hlavu na stranu. Zeman. Podívejte se, no, to pane brzdič, redaktore. No. Já jsem vás taky nepřerušoval. Nepřerušujte. No, tak to oni říkají 20 no, let. To trvá půl hodiny, to sdělení, nepřerušujte mě. Já jsem vás také To je vždycky na půl hodiny, to říkám. Teď je to souměrné. To střihněte nebo něco, ať to dělají na záznam a pak to vystříhají tyhle jejich. A ještě si to užijou. Kdybyste byl tak hodný. Teď si ještě odříhne, nebo co? Já jsem vám také neskákal do řeči. A to jste je nemohl naučit, aby tohle nedělali? No oni si často jako správní žáci, darebáci vyberou z tohoto horší. Jo, a oni taky potřebují získat čas. A pak ještě taky odběhnutí od tématu. Třeba doma jste to taky uplatnil, ty vědomosti, nebo to nejde? Když to učíte. Minimálně jeden den, jeden trik. Minimálně jeden den, jeden trik. A to si třeba už večer chystáte, jo? Ne, to si chystám den předem, udělám si písemnou přípravu. Že ležíte, koukáte na ženu, říkáte si zítra ráno, tě oblafnu. Ale historkou o hruškách. A vyprávíte třeba historky doma ženě? Vyprávím. A ona to poslouchá? Jak kdy? Aspoň se tváří, že poslouchá. Jo, a něco přitom dělá. No, kouká na televizi a dává si víc zvuk, ne? Co? Ženy jsou takový Říká, tvorové. to je zajímavý. Ženy jsou takový tvorové, já schválně na pokolikáté se mi podaří dokončit větu. No si to počítejte sám, no. Na pocit. No ne, ženy jsou tvorové, vy je takhle zobecňujete ženy, jo? Tvorové, kteří dokážou dělat více věcí najednou. Já, když si jdu koupit kalhoty... Jo, to já nechodím, to chodí pan. No, tak to by musel být hypermarket, úplně jenom podlaha, nic jiného, uprostřed nápis kalhoty a tam jedny jediné věci. Pak byste byl schopen si je koupit. Pak bych byl schopen si, ale když je tam 1000 věcí, na toho muže je to je jako... Neříkejte na toho muže, říkejte na Grubera, je to moc. Ano, na Grubera je to moc. Já tam jdu, vezmu jedny a jdu ke kase a domů. Je třeba takový základní problém české komunikace. U nás čím menší vynutitelnost práva, to samozřejmě nebylo jenom v roce 1953, ale pozůstatky jsou tady, tak tím více ten trest si najde zase někudy cestu, jako voda musí někudy unikat, když je přetlak, a najde si cestu přes podrazy. Čili lidi se trestají jeden druhého. Kdo má většího, tak trestá toho, kdo má menšího. Kamaráda. Níže postaveného. Já jsem... Klidně si klepněte. Já jsem vám chtěl říct, kam až vy jste se dostal. Po všech těch poučeních najednou jsme stáli u úplný prostoty. A hned mě napadlo, že mě málo trestají. Špatně slyším. Bylo to u prostoty nebo prostaty? Co si myslíte o tomhle humoru?
Zase otázka. Ta komunikace, slovní hříčka, dvojsmysl, takový to on, ona, tak jste to teď rozjížděl vy, tohleto. Někdy to není špatné. Někdy to není špatné? Ano, no. Viděl jsem takový vtip Jiránkův. No říkejte mi ho. Já to nemám, no to je dlouhý, jako to byl kreslený, když byl Jiránkův. Ten je dobrý jenom od Jiránka. No, popisovat kreslený vtipy je zvrhlost. Dobrých 15 sekund je to. Ale to zvrhlo. To si nemůžeme dovolit. Nehledě k tomu, že se bojím, že ho neumíte dobře popsat, ten kreslený. Ano. Co? No, to já to radši ani Jste nebudu takový zkoušet. rozdováděný, ale... Tak to zkuste, ale nevěřím, že to bude jako... Co, popište ho teda. Ne, už odmítám. Tady zlatá kniha komunikat, už odmítám. Jste jak Abatyše najednou, ale... Respektuji vaše první přání. To ne, já ho změnil. Tak ho řekněte ten A kreslený já vtip. své přání taky změnil. Vy jste své přání taky změnil. Prosím vás, a pane Grubere, vy kromě toho, že teda píšete ty knihy, tak máte nějaký kurzy, kam bych se mohl třeba přihlásit? No vy ne. Já ne, jo. A to vás taky pobavilo, ale. Koukám, jste se tady hodně rozdováděl. Já, kromě kurzu třeba, No, ale mohl bych se teda přihlásit k vám? no, mohl byste být taková rušička, jak bývá. Ne, já bych se chtěl přihlásit. Máte něco, jako kam se můžu přihlásit? Normálně, legálně? Jistě. Jo? Nějaký Jako kurz? Byly rušičky svobodné Evropy, tak vy byste byl rušič těch chudáků, kteří by si honili Ne, triko. podívejte, a je to otevřený společnosti, jaksi legální nabídka nějaká? Je. Čili mě nemůžete bránit v tom, aby se tam přihlásil. Čili já, když si to najdu, tak se tam přihlásím. A jestli budu rušička, to už je jiná věc. Teď je druhá věc. Do čeho se tak můžu chystat? Co tam nabízíte za kurzy, nebo co tam je na výběr? Nabízíme kurzy slušné rétoriky a když Slušná přejde rétorika? do neslušná, tak potom už je metoda jedině No, takový. No, ale počkejte. Vážně, kurz slušný rétoriky je třeba? Taky, může Taky, být. jo. No a co ještě máte? Přece nemáte jenom tenhle blbej kurz. Mám ještě blbější. Jo. A co tam máte blbýho ještě teda? Tak představte si rychločtení. Rychločtení je ale dobrý. No může být někdy. A vy to učíte? No představte si. A to je Pokouším se. nějaká finta, on to trochu uměl můj otec, to se jako bere takhle nějak, nebo co, že jo? Uhlopříčně. Kdo to viděl z rychlíku, tak přesně takto si to představuje. Dobře, a sosobáčku je to jak? Z osobáčku je to někdy Ukazujete to, co já z rychlíku. tak. Někdy tak, přesně. No. Ale většinou trochu jinak. Protože když jedeme po stránce, dobře, zkusím ještě do prvního zesměšnění, zkusím ještě být vážný, ale připravte si, určitě přijde. Protože když člověk jede takhle uhlopříčně, to už... Užíváte nějaký léky? No konečně. Že tak Konečně skočení do řeči. dopředu děláte diagnoz. Tak já vám nebudu skákat do řeči a uvidíme, kam dorazíte, jo? Dopovězte to, na co jsem se ptal, prosím. Já ve skutečnosti vzhledem ke Je to svému rychločtení. věku a skleróze už ani myšlenku dokončit nemusím. Takže ještě, že jsme se tak domluvili, že mi vždycky skočíte do řeči, já pak vypadám jako, že bych to dokončil. Ale když mi do řeči skočíte, tak já jsem zachránil toho dokončení a vypadám jako, že to vím a ve skutečnosti to vůbec nevím. No, už skákejte. A teď zrovna ne, že? No. Hop, jo. Nazdar. Jedné mojí známé rozhlasové redaktorce tohle to dělal Ludvík Vaculík. On řekl, když mě naštvete, tak já budu odpovědět jenom A ještě v rozhlase, tam to ani není vidět, že těma očima mrkne, takže bude strašně tiše. Komentujte, přehánějte, vytahujte, nelámejte. No, ne. No, tak prosím. Tomu se říká takzvaný antizásek. Což je ještě menší problém, než kdyby dva na sebe řvali. Já nedostanu. To jsou ty nejhorší formy výslechu. Když člověku napít nenechají. Já
se cítím jako v takovém... Kolik srandy jste dlouho nezažil, co? A to jste se pobavil úplně sám. David Grube! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.